Strana 48, cvičení 3, přečteme si zadání. Zapište arabskými číslicemi, tak jdeme na to. Musíme zvlášť stov, tisíce, stovky, desítky a jednotky. Tak, tisíce, takže to vidím tady, tak je to tisíc a tady je pozor, stovka před tisícem, takže to je 900, 1900, desítka před padesátkou, 40. 5 a 3, 8. Tak, jedeme. 1000, 10 a 2, 12. Mhm. Pozor, tisícovka tady žádná není, takže tohle to jsou stovky. To je 500, 600, 700, 800. 50, 60, 70 a tady jsou jednotky 6. Tak zkuste, jedeme, tisícovky žádný a teďka jak je to se stovkama? Mhm, stovka před pětí stovkou 400, teďka tady je 50 a dvě desítky, čili 70, 5 a 1, 6 tady už tisíce jsou, jeden tisíc, D, c, c, takže 500, 600, 700, 700 a pozor, desítka před padesátkou, 40, 5 a 2, 7. 2000, stovku nevidím žádnou, desítka a tady je 6. Tak, Zatím nebudeme nic kontrolovat, protože tu druhou část uděláte vy, tak si přerušte video a tuška papíra pracujte. Tak máme zapnuto a jdeme řešit. Tak podívám se, ty tadyhle si musím ty odrážky smazat aby se mě to tam nepletlo. Mám dobře, mám dobře, mám dobře, to vypadá jako nějaké letitel počty. Schválně k čemu by mohli patřit. Tak, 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 tak. A teďka, jak jste to tady řešili? 730. Mhm. 1400, ano, stovka před pětistovkou, 52, 1351, 2000, 2010, 2010 a 414 a jasné 3000. Tak, dali jste to dohromady, převedli jste římské číslice na arabské číslice, bezvadný, už to myslím zvládáme.